Dneska budu dělat Venice 24 hodin. Tady s Venuí Fárou. Jdu teďka pro Venice, protože ona miluje Gčka, tak jí to jdu ukázat a pojďme zpívat na její reakci. Ještě budu skoutat tímhle, tak jako mohl být v černém. Stop it. Get some help. Ale úplně boží. Tak to jsme teda koupili, jo. Tyjo, toho nejlepšího kámoše na to. Tohle narvaný auto nám půjčili kluci z Relegance. Podobných aut mají plnou garáž a Relegance prodávají, renovujou a dělají všechno proto, aby naše auta na silnicích byly libový. Určitě sleduj na Instagramu, YouTube a tak dále, protože sami tvoří spoustu super obsahu s autama. My klukům děkujeme a pojďme dál na video. To je i napsaný, že je to 4x4 na druhou ještě. To je na mě hodně matiky, ale předpokládám, že je to dobrý. Kdo bude řídit? Já. Teďka vyjíždíme, jedeme na první lokaci. To je u kýneře, kde je. No, už teď se vykladí. Ale už jedem, doufám, že máš vlastně. Jo, to má, no, to má. A kdo teda řídí? To já. Ne. Každopádně, what the fuck? Píči, co? Jako je to fakt to nejkrásnější auto, které tam by se dělal. Chceš tomu něco podotknout, že chtěl jít na krásný oběd a místo toho mě bereš do Mekáče. Chtěl jsem tě vzít tady na libový. Taký burger s vajíčkama a tak a je to libový. A prostě tady nejde nikde zaparkovat, tady je to úplně v píči, že jo? Jako reálně, i kdyby to byl ten prostor, tak stejně by byla jako obrovská challenge s tímhle autem někde v parku. To fakt obrovský, jakože co je hustý, tak on ta uhejbaj normálně na cestě, že? Ale i lidi, co tam sprintují. Je to extra, jakože... Je to velká luxusní krabička, zároveň asi vytváří pocit agrese. Úplně. Jako nechci, asi ani nechci říct, že je to nepraktický. Já vlastně nechci říct, že je to nepraktický. Není co, počkej. Já možná, jak bych to řekla? Řekla bych, že já bych to upřímně doporučila kamionákům. Ti by se s tím určitě poradili. Jedeme teďka do McDrive někam, dáme si snídaní tam a krab, že půl jednýho. Tak jo, no, tady se jdeme káče. A je, bengáči. Jdeme 10 minut s autem. A už jsou tady problémy. Dobrý den. Tím, že to auto je tak viditelné, no, jasný, tak si řekli, tak si říkali, ty vole, to budu na cizí díle. Ne, asi. Oh shit! Mě zajímalo, ale nemusel si udělat nějaký fail, protože jsem se zeptala, že co jsme udělali za chybu a on řekl, že to nám řekne pak. Říkám my, myslím ty. Ale řidiči, důvod pro vás stavu je vám sám? Nevím. Máte nám přední sklo? Máte se plavit spolu? Tak jo, jak vidíte, tak já momentálně vystupuji z tohoto sice úžasného vozu, evidentně trošku nešťastného. My jsme plánují jít do Mekáče na jídlo, už nám nevyšla jedna restaurace, teďka vypadá, že nám nevyjde ani Mekáč. A tak víte co, já na to kašlu a já si skočím tady do večerky. Něco dobrýho, něco dobrýho, něco slaného ideálně. Budu tohle, děkuju a kartu, jestli mluvím. Tak takhle vypadá můj dnešní oběd. Dámy a pánové, děkuji pěkně a takhle nějak to prosím, dámy a pánové, s námi dneska vypadá. Takže úžasný, bombastický, skvělý, ale prostě je to na dlouho. Je to na dlouho a je to klasicky, co? S problémama. Co jsem tohle? A co to je? To je takový sladěvčky a je to takový fajn a je to takový jako fajn, prostě bude ti to, bude ti to jako takhle. Nevymýšlej si, jo, kvůli tobě tady prostě teďka jsme v prdeli. Kvůli mě, jo! To je svého gejčku, ty vole. Kecá. Ale jako, sorry, za prvé moje jídlo je studené a za druhé jsem si ho musela platit sama. Začíná to být divoký, ne? Že jsou jenom bengáči za náma, ale už jsou taky před náma a už to tady začíná trošičku housnout. Tu co, tak prostě Bobánek teďka tady bude to dítat a asi to ještě nějaké zajímavé věci. Jako můžete vidět, tak je tady vepředu. To může už se nesmět, tak to vypadá, že ale jo, tak teďka bude dýchat, tak proto se asi nesmí, jak mi vypadá, že jo. Sedím se, že to udělal špatně, to bude se dělat poprvé. No, hele, takhle, jestli těchto z těch 24 hodin má být podle mě, tak nevím, jestli tohle to je zrovna to, co jako je podle mě, ale vlastně i když vlastně ve finále, jo, adrenalin to ke mně patří. Nezavřeli nás a pokračujeme dál. Tebe. Já, ne, nezavřeli, no, hele, klasická silniční kontrolka. My jsme se podívali, přijelo jich asi 8, 3
auta, kdyby se podíval, auto se jim líbilo. Jelikož jsou asi 4 odpoledne. A jediný, co jsem zatím stála, jedna jsou ty dva rohlíky, ale jest, den podle Venice. Den podle Venice přichází jenom problémy. Důležitý, jdeme se teďka najíst a pak pokračujeme dál, čeká nás toho hrozně moc. Máme třeba 8-hodinový skluz. Minimálně. Už je papání konečně. Ještě nejde si vytáhnout zuby. Aha, papa už není nejmladší, vole. Bábo, mám narvaný zicha. Narvaný auto. Narvaný žluci. Babuška, co bys si teďka přála, jo? První možnost. Aha, já si můžu vybrat, se mi líbí. Můžeme tak na nákupy. No tak, no to počkej, to neříkej. Buď můžem to, nebo můžeme si chceš nějaký beauty věci. Beauty věci? Jako nějaká třeba masáž nebo takové věci. Oh, ok. No tak si vyberu, protože jako... To je všechno? No tak zbytek bude potom. Přemýšlím. No tak to já jdu na nákupy určitě, jako ty jasný, že jdeme okay na nákupy. Já mě nevím. S tom nevejdem, že jo? To radši budu kontrolovat zvenčí. Počkej, počkej. No, jako, já se obávám, no to nemá šanci, blázno. Teď vidíte to? Prostě reálně to se, po kapotu se to vejde, pak je tam asi takovej kus a dál to prostě jako. Jo, tak řekni věci. Tak, koukej se, jo, máme na výběr. Tohle růžový spodek, a k tomu ale vršek. Já co se budu s tím zkoušet ty proti kabinky a nechci to. Tady máme takový krásný komplet. Jsi přiznačná XS-ko. Teď je to super fajn, ne? Krásný. Podívej se. No co? To asi bude nemá vrch. Ne jo. Ne, nemá. Aha. Je to hodně krátký, já už jsem stará na tohle. Tak ty. Já už se to fakt, já už se na to připravím, jsem stará. Bobby, dojdi mi pro S-ko, prosím. Babo, tak co? No počkej ještě. A mi se to přestává líbit. Co myslíš, že to? Výborný, můžem mít. Mně se to líbí, to má strašný potenciál, ale prostě tohle. Jako za mě něco. Někde něco dalšího potřeba. Jako fakt? Tohle je teprve den podle Véni, no. Babička, dívej se, tahle část je hezká. No. Ale selka na první. Šmarja, si vždycky leknu. Tady to je dobrý, ale. Je, jo, i to je dobrý, berem a jdem. Ale ještě koukej, jo. No, to vůbec, to ty bys chtěla dělat toho krupiéra možná. Poslední tři auto. Vámo, co teď to děláš? Tenhle a tenhle, poslední tři slibu. Trošku radostí. Jo. To bílý bylo lepší, určitě. No, je to dobrý. To je jako nejlepší bylo to bílý prostě. Bábo, outfit ready? Hlavně, teďka mega mečuju s tím autem, že jo? Proto ty jsi chtěla, aby si vzala bílý outfit. Ale já se přiznám, moje nejoblíbenější barva je černá, já mám ráda kombinovat, ale mám takhle jako black and white. Já tě chtěl sladit. Ten den má být podle mě, zatím to vypadá, že to spíše podle tebe. Co kecáš? Jako já bych chtěl upozornit, že já 9x měnila outfit, tak 4 paní tam měly. No, byla jedna a přinesla možná 4 outfity. Ne, určitě nebyla jedna, protože jedna ti bylo, že tam chodila hledat po obci. Opět dramatizuje, znáte ho. Dobře. Každopádně, aby zvěděla, o co tady jde, jo. Nákupy nekončí. Prej, co ty na to? Pávo, myslím si, že ti na fitu něco chybí. Prsa. No, každopádně, to není všechno, bábo. No, poslouchám. Zavři oči. Bába zavírá oči. Kurva. Nech je zavřený. 2000 years later. Na tyhle brýle chcem poděkovat Dovanovi, který dělá všechny tyhle věci, má Dior, Prada, Versace, Louis Vuitton, všechno prostě. Odkaz v popisku, mrkněte na něj a my pokračujeme dál ve videu. Yes. No nic, no tak jsem ráda, že mám teda nový auto. Pojďme se prohodit, tak chci něco zkusit. Takže jdeme zkusit, protože jsem tady viděl takový malej kupeček, tak jdeme zkusit trošku, jak funguje ten offroad, jo. On prostě musel. Já jsem na to přišel úplně na konci, že jo. Že tohle to je nejenom nejlepší den pro mě, ale nejlepší den pro oba dva, evidentně, protože do tohoto auta jsme se zamilovali oba dva. Jo. A teďka jako už je to jako těžká láska, no. Teď už teď to vidíte tady na pražíkové reakci, jo. Že už to začíná být vážně. Kaš. Mazlíku. Mazlíku! Ty čo, jak je to? A já bych ještě jednou chtěla říct, jo. On neměl nikdy rád gečka. Nechápu to. Reálně neměl rád gečka. A po dnešním mi řekl, že to dálně změnil názor. A si ho koupit. Jo.
jako ne konkrétně tohle, trošku víc bych chtěl, ale jo no. My si udělali tady svoji silnici, ty vole. Abo, jsme na tvým spotu. Na tvém spotu a kdo sleduje to Véňu na Instagramu, tak vidíte, že rozjíždí DJingy, učí se věci. Yes, je to tak. DJský čávo, takže jsem si říkal, co je lepší v její den, než jí zjít na DJský místo, ať to tady rozpálí. A já jsem tady ještě nebyl s tebou nikdy. Jo, to je pravda. Já jsem s tebou tady poprvý. Yes, vlastně. Yes. Abo, tak to rozjíždí. Máme před sebou poslední část videa a můžeš otevřít, otevři z druhé strany. Okay. Takže Bobánku, tohle je, jak se říká, rozlučkový dopis, i když se neloučíme. Víš, že tyhle věci moc neříkám, ale spíše dělám, ale chtěl jsem ti jenom říct, že tě mám fakt rád. Jsi nejlepší kámoška, jakou jsem si mohl přát a každému, kdo kouká na tohle video, bych přál, aby našla stejně skvělého člověka, jako jsi ty. Pracovitá, inteligentní, ambiciozní snílek, ale hlavně skvělý člověk se srdcem na správném místě. Oh, děkuji. Každopádně jsem ti chtěl říct, že tě mám opravdu rád a už si ani nedovedu představit, že bych tě neměl ve svém životě, to je jasné, co bys ze mě dělal. A nezapomeň, ty pacholku jeden, ještě letos budeme jezdit každý ve své Gčko a čilovat na Bali. Ty nejlepší čárka, dědek. Jo. Tak končíme dneska, vy nám napište, s kým mám udělat tohle video příště, asi udělám... Se mnou, ještě já bych udělal. Napište do komentářů, dostate pár příště, dva. Můžeme udělat něco jiného, napište vlastně, jestli chcete, abychom točili se s bábou. No, tak to je jasné, ne? No, tak jako říkám, vidíme se, mějte se krásně a na Hero máte krásně už další video, který vyšlo o týden do Filipa. Papa. Fotím si sama sobě nahé fotky. Já si, první řadě je to nejpravda. Jsem to já, jasný, tak teda se poznám. S mým ex jsme měli sex v kabinkách. Nicméně nám nedošlo, že u sebe nemáme kapesníky, prostě nic. Pouze na zemi ležel dětský Spider-Man obleček. Spider-manský obleček nějakého malého kluka. Ten malý kluk nám hledal toho Spider-Mana a říkal, mami, teď já tam úplně pavučiny. Prej, protože to nespolkal, protože mi to udělal na prdel. Hej, tady ta je přehnaná, tady ta holka. To je výborná, výborná. Ne, ty vole, tady do se bude chodit častěji, co si. To je masakr. Kde to jsme? Já nevím, ale je to docela sranda.